Čau, přátelé. Tak my jsme přijeli do Prahy dneska. No, už přesná. To je tak nějaký další. Přátelé, jedeme si to tady v Praze a není to špatný, lidi je dost a busking prostě se dá dělat naprosto všude. Takže sledujte nás dál a snad přijdem s nějakým překvápkem třeba. Čau! Teď toužím po domu jak hrát a obleku na míru. Málo mi nestačí, tak raději nemám nic. Ale jsem uprostřed tří cesty až tam na měsíc. This is freaking awesome. Walking through the club like what up, I'm such a big shot.